Tak čus polobozy, tady Zouscet a já si tam u nového videa. V tomto videu se podíváme na hru Key Simulator 2. Pro někoho je to blbost, ale pro mě je to dobrá hra. Dobrý. Tak a už tady otvíráme. Nějaká blbost mi spadla. S dovolením já si to dám sem. Já si to nerušilo třeba při obrazu. Tak, co mi spadne teď? Nějaká blbost. Jo. Teď 9 Isaac. Blbosti, samý blbosti mi padají. Zítra natočím další video a v tom videu se můžeme podívat na vytáčení Dragon Loreu. Dnes uvidíme, kolik byl stihnu vytočit. Tohle video nechci dělat dlouhý, ani moc krátký, tak středně, jakoby velký, takže nic. Tak, jdem se podívat na kontrakt, tady naházím nějaké věci. Tak, jo, celkem dobrý věc, ale padají. A snad se dneska podíváme do kasína, vůbec ne. Uvidíme, když to stihnu, tak si názvím zase něco. Zase blbosti, co padne tady. Jo, snad mi jednou padne něco dobrýho. Celkem dobrý. Tak se zase podíváme na otevírání. Já doufám, že mi padne třeba ten M4A4, ten hovl, protože ten je hodně dobrý. Kdyby mi padl, tak bych byl fakt šťastný. Ale ten mi fakt nepadne. A do prdele! Samý blbosti mi kurva padají. Ty vole, už se nasranej do prdele, fakt nej. No vole, zase už tam byl, ty vole. Já mám karmu na tu hru, do prdele, a to se ruvala, nebudu to točit. Sorry za to, že jsem sprostej, ale jsem velký debil, ty vole. Ani žádná dobrá věc mi nepadne, kurva. Tak zkusíme tady třeba do toho, join. Zkusíme to. Jo, kolik? 600 maximálně. OK lidi, tak zkusíme ten jackpot. To nedám. To nevyhraju. Uvidíme. Jo! Lidi, čumte na to, já vyhrál. Yes. Wow, já dostal dobrý nože, podívejte se na to. Jako ne všechny jsou moje, jo. Jako nějaký už jsem měl dřív. Ale já jsem vůbec nečekal, že právě vyhrál. Další sázku, tak to zkusíme. Já vím, žádnou cenzuru, že je to prostě gamblení, protože to není doopravdy vždycky gamblení. Je to prostě jenom takový simulátor. Kurva, do píče, vole. Hej. Ne, počka, já vyhrál. Již lidi, nekamenujte mě, neurážíte mě, já jsem úplnej debil. Já jsem myslel, že jsem teďka prohrál a já jsem vyhrál. Takže jsem se spletl, takže juhu. Já jsem dostal karambit. Tyjo, čumte na to, hej, čumte na to. Normální karambit. Ty píčo. Za 420. Jdeme znova. Jdeme proti nějakému tenhle. Lidi, to snad dáme. To dáme. Já nechci vsadit ten karambit. Já jsem tady získal. OK lidi. OK, to dáme.